Hello, já jsem Gotui a vítejte u dalšího videa z World of Tanks. Takže to budou tři znaky se strojem T-50.2, což je T-6 lehký sovětský tank, který není prémiový, ale je to tank za odměnu. Tudíž nevydělá kredity a můžete jim trénovat posádku. Ten tank jste dostali, pokud jste měli odehraný určitý počet let v World of Tanks, tak myslím, že minulý rok nebo kdy se rozdával, stejně jako se předtím rozdával ten Super Hellcat. Já jsem tady na tom tanku udělal tři znaky už docela před delší dobou, vlastně ne v minulé aktualizaci, už té předminulé, akorát jsem měl problém s tím, že v té aktualizaci Wargaming často dělal nové a nové verze, které kompletně zkazily replay. A tak až dokud jsem je neměl, až jsem hodně pomalu a hodně zdlouhal, musel stáhnout z internetu nějaké starší verze toho World of Tanks a velké, které mi umožnily alespoň nějaké spustit, i když bohužel ten nejlepší, co jsem chtěl, tak stejně nefunguje, respektive funguje asi tak minutu a pak to spadne. Ale aspoň dva replay mám, takže to taky bude dostatečně dobré. Jak jsem zmiňoval už, tak jsem tady ten tank hrál před minulé aktualizaci, tudíž ještě neexistovalo vylepšené vybavení, no vybavení 2.0, nebo jak to Wargaming nazývá. A tak si nejsem jistý, co bych tady dal přesně za vybavení, ani teďka v současné době. No minimálně bych určitě přesunul, já si radši přesunu tohle, protože tady ta ventilace, teda ne, ventilace, optika je optika vyšší třídy, která se mi to tady říká, že mě to v další aktualizaci samou odmontuje se, protože to tady ten tank nepodporuje, že je to lepší, než to tady ten stroj má. Ale bojím se, že bych to přesunul, takže by se to mohlo už nějak odmontovat teďka, takže to radši nebudu na to chmatat. Ale nevím, jestli bych to nechal takhle, takhle to bylo předtím celku jasné. Ono tady ten tak z nějakého důvodu nemůže namontovat vertikální stabilizátor, což moc nechápu, protože když se je koupnete, tak T50, což je v podstatě jeho předchůdce neprémiová, tak no, stabilizátor normálně namontovat může a většinou jaký tanky tady těch týrů od týru 5 můžou namontovat stabilizátor. Tudíž jako nechápu, co se to tady děje. A teď jsem nechtěl kliknout na tohle, což jsem vůbec nechtěl a nevím, proč mi to tady to pryč. Jo, nevím, proč to nemůžu namontovat stabilizátor, aby si řekli Wargaming, že to je tak old school, že to prostě nepůjde. Tak to nejde a tak bych možná zvážil, jsem dál ten vylepšený otočný mechanismus, protože to může tady tomu tanku docela pomoct. Protože on sice nemá vyloženě špatný chování děla, ale i míří docela rychle, ale nestíhá zaměřovat mezi ranama. Když budete palit naplno, tak to tady ten tank nestíhá, tudíž je ke zvážení, jestli by nebylo lepší tam dát ten stabilizátor, nebo ten vylepšený otočný mechanismus, protože toto zlepší o něco. Možná tady vždycky by to mohlo jít i třeba dát místo nabijáku a to byste o to ještě pomalu jít nabíjeli a o to rychleji zaměřovali, to už byste určitě stíhali mezi ranama pálit a byli byste ještě víc ohební, než už jste takhle. Ale to nevím, to je na každém z vás a jako pokud máte třeba už nakoupené tady, dejte tam, co máte nakoupené ze slevy, jo? To je asi nejjednodušší říct, protože Wargaming je chamtivý a odmítá nám dát slevu na vybavení, abychom utratili cenice kreditu za to nové vybavení, když to chceme zkoušet. A abychom se cítili, že jsme znevýhodňovaní tím, že to nové vybavení nemáme, tak schválně nedává bohužel slevu Wargaming, tudíž to, co máte nakoupené z předchozích slev na skladě, když vám víte, že mám na skladu spoustu ventilací ještě, tak je to dobré to tam dát. Protože díky tomu jsme ušetříte, nemusíte utrácet strašné rakety za to vybavení. Tak tady posádka, je to tank na to, že jo, není to tank, na který bych trénoval, je to tank, který trénuje posádku, když tam mám posádku, kterou mám, a ne, že vybírat nějaký skilly. Tady mám posádku z T100LT plus nabíječe z 54 lightweighta, protože T100LT má jenom 3 členy posádky. A tu už jsem tam musel dát ještě člena posádky z těch z předchozích tanků, který mají 4. Což znamená, že tady sice nemám aktivní prostou představivost a mám i aktivní na velitelovi, tudíž to nějak vlastně nevadí. Co se týče statistik, tak já jsem většinou bitev s tímhle tankem odehrál ještě předtím, než byly zvýšeny životy na těchto těch týrech, ale ty třeba znaky jsem dodělal až po tom, co byly zlepšeny, což znamená, že v okamžiku, kdy se to stalo, tak jsem pěkně se propadnul. A ztratil jsem docela dost procent, protože když bylo nejvíc životů ve hře, tak samozřejmě ty výsledky jsou lepší a tudíž ty nároky byly větší. A myslím si, že kdybych měl ty
od začátku, nebo kdybych to hrál jenom od té doby, co byl zlepšený životy, tak by oboje dvoje bylo přes tisícovku. A všimněte si, že to až podezřele vyrovnané, což ne u všech tanků, ani u, ne u všech lehkých tanků, tak mám vyrovnané. Ta asistence a poškození. Tudíž to vlastně nemůžu nějak srovnat s jinými tanky, protože ostatní jiný tanky jsem hrál více čím předtím, než byly změněny životy. Tudíž třeba porovnává to s motorkou, nemá vůbec žádný smysl, tady si tady to neodpovídá. Někoho by ještě mohl napadnout, ale Gotvi, proč tam nemáš kamufláž? No, to byste se nachytali, protože já tam kamufláž mám. Protože ono Wargaming těm, jako co mě hráčům s nejstaršími účty dal speciální kamufláž, která se jmenuje Nesmrtelná klasika. A když to řeknu jednoduše, tak je to zkrátka stará, nebo stará textura tady toho tanku. Jo. Předtím, když než Wargaming začal dělat ty nové modely a hezčí tanky, tak ty stroje měly zkrátka, řekněme, že horší, prostě ty textury tak nějak vypadaly, jo, takový nedokonalý a to, takže to je takové retro, jo, ten model je furt stejně dobrý, jo, takže není nějaký hranatý nebo něco, jako ty tanky byly, ale ta textura je zkrátka jako jde old school, až si všimnete, tak to jsem třeba nevěděl, že tady třeba i zmizí nějaký věci, jako tady jsou ty špaginy, a nějaký takovýhle to, i ty kraviny na bocích a tak, což se dřív nedělalo, takže si tam dáte tu klasiku, tak víte, že to všechno zmizí a máte pěkně old school tank, jako to mám takhle já. Když bych měl tenhle ten story porovnat s ostatními šestkovými lehkými tanky, tak hned co první mě smrkne do oka je to, že má jedno z nejhorších, nebo jedno z těch horších poškození za minutu z týr šest lehkých tanků, což je zajímavý, protože má jedno z menších alfa poškození, má 85, a zajímavý je, že má taky 118 průbojnost, protože většinou tady to dělo, ať už je na T34, nebo třeba na jeho konkurentovi tady toho tanku MT-25, tak má 112 průbojnost. Tento tank má o 6 mm více. Ale na rozdíl od T34 má poněkud více rozumnou průbojnost na těch podkaliberních nábojech. T34 má úplně neskutečně vysokou, úplně nesmyslně, má 189 mm, tady máte 165, což je rozumnější, ale zase je to o 5 mm větší než má MT25, což taky úplně nechápu, ale je to tak. Ale jinak to DPM, jak jsem říkal, je 1700, což jak říkal, není ani takové vyloženě, není to vyložená tragédie a ten tak určitě dokáže nepřátel docela rozsekávat, ale třeba typ 64 má 2100 skoro, 37 má 1850, Crusader má 2050, 5216 má s tím dělem, co má 115 alfu, má 1815. Jo, a tady ty všechny tanky, kromě Crusadera, mají navíc ještě větší alfa poškození a větší průbojnost, tudíž jako palebná síla není hlavní devíza tady toho tanku. Co je tady na tom tanku dobrýho, je to, že on je rychlej. On je rychlej, má 64 km hodně maximálku, pokud se nepletu, a je hodně ohebnej, plus ten pancíř tam nějaký je. Jo, není to nějaký taková ta klasika, že vás tam všechno probije všude možně, jako by to bylo třeba u Crusadera, nebo třeba u tady tý PSL-16, která mě tady spotovala a držela mě tady spotnutýho, aniž jsem o tom věděl, jo. Byl jsem tady celou dobu spotnutý, jinak ten Cromwell a tak by mě tam neviděli, ale tady ta PSL-16 tam chytře v křoví mě objevila, ale jaký smůle, tam přijel na můj spojenec, objevil jí a to už pak nebylo tak komplikovaný dostat. Ale teď tady ty tanky, co jsou tam jako ten Cromwell, T43 a tak oni jsou 384 metrů daleko, víte, že mám skoro problémy objevit i já. A tyhle ty stroje nemají nějak zvlášť dobrý základní dohled. Tu už jsem se moc nebál, že mě spotnou, to už bylo blízko, tak jsem schválně čekal, až zajede za ten keř a vystřelil jsem až potom. Ale pak už, když už byl na ráně, tak nebylo moc důvodu, proč se tam šetřit a dorazil jsem ho. A teďka se tam snažím tu T43 trošku jí nasypat, ale předtím mě viděl, jak jsem nechtěl to moc riskovat, dokud nevystřelila. Já jsem počkal, až zmizím a v tomto okamžiku, pokud nebude mít optiku nebo hodně dobrou posádku, tak mě neobjeví. Mám, pokud jsem nepletu 370 metrů základní dohled a já jsem tady na 400 metrů, plus ještě taky nějakou kamufláž trošičku mám, takže jsem ho tady mohl dorazit bez toho, aniž by mě on spotnul, jo, jako samozřejmě je možný, že kdyby to měl dobrou posádku, měl tam mídlovou optiku, tak by mě spotnul úplně bez problému, ani by nemusel mít všechno tohle, možná by stačila ta optika, ale většinou to hráči na těch týrech nemají. Jsem spotnul ISko, který jsem to v tuto chvíli ještě úplně nevědomoval, ale byl AFK na základně.
No a i kdybych to byl věděl na 100%, tak já jsem tady byl rozhodnutý na tu 32, protože 32 je tady něco, co můžu pomoct hodně svým spojencům. Jo, tady vy jste viděli, že ty moji spojenci jako 3-400 upřímně proti 32 na prvním životě nemá moc velkou šanci. Sice to bylo tady to ještě před zlepšením 32, ale i tak, tak se jí tady snažím pomáhat. Tady víte to doměřování, o kterém jsem mluvil, že to může být trošku problematický a že úplně nestíhám doměřovat tak, jak bych si představoval. Již skoro jo, ještě teďka, když jsem se nehejbal, tak jsem to docela i stíhal. No jak tady ten tank nabíjí pomalej se třeba T-34 a míří rychleji, tak to není tak špatné. Ale viděli jste, že to taky trošičku mělo vliv a že jsem nemohl tak dobře po ní pálit, jak bych si představoval. Pak už tam víc byla nás otočena, naměla na toho Hellcata, tudíž jsem nechtěl úplně to tam po ní pálit. Možná jsem tady mohl z toho kopce pálit to ISko a jsem chtěl přijet spíš blíže k němu, protože tam pak ještě nejde jen o to ISko, ale i o ty tanky, co jsou tam. Tady ta bitva ještě zdaleka není vyhraná, když se kouknete, tak třeba na mají furt dvě osmičky naživu. My má sice více tanků, ale to jsou dvě šestky, že jo, takže třeba Churchill 7, to nevím, co tady jako udělá. Jo, takže jo, vidíte, že tady odsaď by to pálit chopper, 3-400 jsou skutečně tady odsaď pálila, ale co teďka, jo, teďka jsou úplně mimo bitvu, když to já tady můžu teďka najíždět a znova pomoct mým spojencům, no, zkusit to, tam je Defender na jednom životu, tak už nabijím bombonky, protože APčka z boku to asi úplně nepůjde, víte, že to tam jako lehce na ten pás, to šlo, a to skutečně jsem ho tam trefil, teďka se tady snažím trefovat toho prototypa, jde mi to tak na půl, ono tady ten tank nemá až tak skvělou přesnost, 0,38, je horší než má třeba MT-25, ale je to lepší než většina zase ostatních těch šestkových lehkých tanků, ty byly i hodně nepřesní. Třeba T-37 má dokonce 0,45, což je úplně šívený. Hlavně to jsem jako jedna ze změn, co jsem vůbec nepochopil toho tanku, protože to byl tank, který byl předtím předělaným lehkým tanku jeden z těch nejpřesnějších a oni ho potom udělali jeden z těch nejvíc nepřesných. Jak tady vidíte výsledky, tohle byla ta bitva, na začátku jsem tam snažil být v tom keříku a třeba někoho objevit, trošku asistovat a pak už jsem tam s vícečmem napadal do boku a střílel jako třeba tyhle T-32, víte, že jsem do ní vypal 11krát jsem ji poškodil a těch 11 ran dá 880 poškození, jo. Takže tady s tím tankem se opět musíte hodně nastřílet, abyste nějaký to dobrý poškození dali, protože víte, že je to trošku potřeba, jak má ten tank malou alfu a ještě vzhledem k tomu, že to chování, jak jste viděli, tak taky nemusí být úplně ideální, tak ne všechno třeba budete trefovat, ne všechno budete probíjet a pak ve výsledku střílíte opravdu hodně nábojů a ta efektivita častokrát nebývá s tím tankem moc vysoká, protože tady ten stroj je jeden z těch, který budete hodně palit a spíš se hodně netrefovat nebo hodně neprobíjet, ale pokud nepalíte moc bombonkám, jako jsem tady palil já, a tak je to osmičková bitva, tak vám to vadit nebude, protože ty základní náboje jsou docela v pohodě, co týče ceny. Jo, tady nechápu, proč mi to ukazuje. Jen 24 tisíc, tady by mělo být 24, 36 tisíc, nevím, proč to ukazuje 24, nějaká chyba tady toho. Jinak pokud by to někoho zajímalo, tak tady to je ta bitva, co mi bohužel nešel spustit. A tady víte, že je to taky podobný napadat do boku, když napadnete tak jde třeba i osmičkový těžký tanky dozad do boku, když jsou zaměstnaní s vašimi spojenci, tak jim pak můžete hodně ran nastříhlet do nich a to jim pak nějaký poškození i dá, zase tady podobně 10 ran do karavana, 800 poškození, 5 ran do špageta a ve výsledku pak můžete mít docela dobrý score i na mapě, která tomu vůbec nepřeje, že jste proti dvou týdnům vyšším tankům ještě na mapě, která je kompletně nebo dost koridorová a není otevřená. Tak a jsme v další bitvě, tentokrát na Redshire, kde je ještě docela požehnaně lehkých tanků, což znamená, že to bude asi zajímavá bitva, protože většinou, když máte lehký tank, tak nechcete, aby tam bylo moc lehkých tanků, i když třeba tady ten, který řídím já, tak je docela dobře vybaven na to se vypořádat s ostatními lehkými tanky. Tak uvidíme, jak se mi to bude dařit. A tam je třeba to AMDčko, já jsem tady klidně po něm pál a vůbec jsem se nebál, že mě spotne, protože on má tak špatný dohled, že i jsem se nebál, že mě spotne i takto, i když budu střílet. Tady navíc byl přímo strom, tak jsem se toho taky nebál, že mě spotnou, ovšem to jsem nemohl čekat, že se na za mnou objeví sedmičkový francouzský lehký tank, který tady dělá nějakou sebevraždu na
pětkovou hevinu ještě ke všemu, kdyby to byla aspoň Artina nebo TDčko nebo něco, ale on tady bude střílet po pětkový hevině, ještě do ní pálí Hčkama a v podstatě ji nepoškozuje. Vidíte, že kdyby pál APčkama, tak dá mnohem, mnohem větší poškození, to jsem jako, no jako tady ty řidiče těch kolových chytanků drtí většině vůbec nechápu. Ale asi bych se neměl ani snažit je pochopit, protože to zkrátka asi nejde. No takže jsem, ale díky němu jsem tady dal si nějaký 4 nebo kolik ran zadarmo do něj, což je fajn, za to se určitě zlobit nebudu. A pětková hevena, do který najít spál Hčkem, a takže ji moc neudělal, tak myslím, že to není žádná velká ztráta, to poškození, co dal do té KV jedničky. A jako na to, že je to top tier, tak to bylo jako masivní selhání, co tam předvedl. A výrazně to stížil nepřátelskému týmu, protože jinak prohráme 1-3, jo, kdyby to neudělal, tak prohráváme teďka 0-3 a oni by měli 8 jaký tank navíc. Už ten vývoj by byl velice špatný, ale naštěstí udělal takovou sebevraždu, což nám umožňuje společně s tou chybou, co tam předali ty nepřátelé, je tady trošku poškodit a potrestat. Ale tady vidíte to, jak ten tank má nízkou alfu a ne až tak velký poškodení za minutu, že jako úplně to nestačí. Sice jsem do toho Lea jsem potrestal dobře, ale třeba to AMDčko dám mu za 90, on zajede. To jako úplně není ideální. No on tady ten tank je takový zvláštní, on, já bych neřekl, že nějaký jako extra silný, že byste zkrátka byli na tom tak, že jo, já jsem nehrál stačně, já jsem ho nedostal, teďka nemám ten OP tank. Ne, to není tak, že by tady ten tank byl nějak OP, jako oproti MT-25 se OP je, ale MT-25 je tragická, tudíž vůbec nevadí, že tady ten tank je o hodně lepší než MT-25. Navíc můžete říct, že MT-25 má více munice, o třetinu víc nábojů, což, nebo skoro o třetinu, takže má i něco lepšího a má trošičku lepší kamufláž, ale to je vynahrazeno tím, že tady ten tak má 10 metrů větší dohled, což je bych řekl lepší teda, než mít o trošičku lepší kamufláž, zvlášť na těch týrech, kde ten dohled ještě není tak dobrý. Jo, jestli máte pak třeba 400 nebo 410 metrů dohled, na tom už moc nezáleží, ale jestli máte 360 a 370 metrů, tak to je docela znát, protože to častokrát dělá rozdíl mezi tím, jestli jste se schopni dostat přes 450 metrů dohled nebo ne. Samozřejmě čím větší dohled, tím lepší, ale za předpokladu, že budou nepřátelé, co budou na 445 metrech, což je ta hranice, na kterou jde spotnout a budou střílet, tak tam je to pak hodně znát, jestli ten dohled budete mít na těch 445 metrů nebo ne, protože když budete mít ten dohled lepší, tak je čemu objevíte, když ne, tak je neobjevíte a to je pak samozřejmě pro vás horší. A ten 370 metrů dohled už je takový, kde už se to dá docela dobře toho dosáhnout. Samozřejmě já tady mám dobrou posádku z 10 lehkého tanku, tak ten dohled mám ještě lepší. Ale ne každý to takhle musí mít, i když v dnešní době se samozřejmě dá to udělat tak, že můžete mít optiku na tom spotovacím místě v tom vybavení, která vám ještě zvýší dohled, takže to možná už nebude takový problém, jako to bylo za mých mladých let. Jinak ten stroj, když to třeba porovnáte s typem 64, tak upřímně ten typ 64 minimálně papírově vypadá lepší úplně brutálně. Realita není úplně taková, že by byl až tak brutálně lepší, ale je to zná, že třeba to dělo má mnohem větší palebnou sílu. I když má třeba zase papírově má stejný chování a ten tank může motovat stabilizátor a tady ten ne, takže by měl mít ještě lepší chování, ale moje zkušenost taková úplně není, nevím čím to je. Asi to bude to ústivou rychlostí, která je dost špatná u toho typa 64, tady ten tank má 1000 metrů ústivou rychlost, nebo necel 920, typ 64 má 892, takže to bude asi tím. A víc typ 64 má problém, že má hodně málo munice, to ten tank takový problém nemá. Nemá sice tolik munice jako motorka, ale může to teda znamenat, že jako třeba se mi to stalo v té bitvě předtím, že mi došly bombonky. A nebo naopak může dojít na APčka, musíte palit bombonkama. Ale jinak, že by docházela munice jako obecně celkově, to zase až tak moc ne. Jak co tady ten tank, jeho velká přednost je, že má strašně moc koní na tunu, má strašně silný motor, má 35 koní na tunu skoro, což je fakt hodně, jo, v porovnání třeba s motorkou, nebo s Crusaderem, Crusader je lepší porovnání, protože Crusader má stejný odpor pásu, jak tady ten tank více či méně, a ten má 20 koní na tunu, jo, typ 64 má 21 koní na tunu, a má lepší odpor pásu, takže to je trošičku, se to vyvažuje, ale ne, ani zdaleka ne tolik, ani zdaleka ne tolik.
To znamená, že když se vám statistiky budou snažit namluvit, že třeba typ 64 má lepší otáčení než tady ten tank, tak tomu nemůžete věřit, protože ono otáčení není jenom o rychlosti otáčení podvozku, ale to je hodně o výkon motoru a ten výkon motoru je tady u toho tanku úplně nikde jinde, než u těch většiny ostatních šestkových lehkých tanků, tudíž tady ten tank je hodně mobilní, dokáže rychle zatáčet a tak měnit směr, což znamená, že je to takový srandovní vozítko, což je jeho hlavní přednost. Než byl nějaký brutálně silný, v palební síle třeba zaostává s nějakými těmi ostatními šestkovými lehkými tanky, nemá ani zdaleka nejlepší dohled, nemá ani zdaleka nejlepší kamufláž, pancíř taky nemá nejlepší, ale něco odrazit občas může, ale ta mobilita, ta ovladatelnost, jak to rychle může zatáčet a tak, znamená, že můžete obtáčet některý nepřátelé, zvlášť ty pomalejší, můžete dobře manévrovat, můžete jezdit různě na kraji, vyhybat se třeba trošku i ranám, zvlášť těch třeba šestkových bitvách, kde ty tanky nemají tak dobrý chování děla a nepřátelé nejsou tak na to připravený, tak to je přesně ono, co tady ten tank udělat může a může díky tomu být takový zábavnej, malý otrava. Proto se mi líbí. Takže kdybych to měl shrnout, tak za mě je tento tank vyvážený. Je dobře, že nemá nějaký až tak moc velký poškodní zamentu, protože kdyby měl, tak jaká by byla pointa tanku, jako je třeba A43? To by tenhle story byl ve všem lepší, než tenhle ten střední tank. Za mě je tenhle tank úplně v pohodě, pokud ho má, je takový zábavný tank, pokud ho máte, tak můžete být rádi, pokud ne, tak taky nemusíte nějak moc zoufat, protože v technologickém stromě jsou podobné tanky, ať už tam ta C5, která je teda asi horší verze, ale třeba toto bylo v podstatě to samé, ale o větší, jo, když se na to kouknete na tenhle ten tank a kouknete se na T50.2, tak víte, že to je v podstatě jenom větší verze na vyšším týru. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem Gotvi a v popisku videa najdete seznam všech tanků se třemi znaky a odkazy na videa a jejich hodnocení. Já jsem Gotvi a čau.